dávají na závodní dráhu. Tady se podařilo start hned na poprvé programy, jsou od pěnou výsledně, tak rozhodla se začkat a ono smačně vydělá. Právě se s tím panem strašně moc dlouho, bohužel svůj boj nedobojoval a přišel ho teď za příští nedokončený pokus. Já si teda myslím, že svůj boj dobojoval. No, dobojoval, ale neúplně. Tak příliš úspěšně. Takže my teďka musíme zase v improvizovaných podmínkách. Tady prostě je tolik lidí, že ani to hodně vypadá nefunguje. Máme problém se skupině, protože všichni jsou vody, tak frekvence. Teď je problém s Wi-Fi, takže mám se z LTEčko na modelu něco málo.